a nyní budeme soutěžit. V pátek 31. března se chystá velká domácí hudební událost. Kopřivnická kapela Sunar Rock pokřtí v katolickém domě své nové album s názvem V dobré společnosti. A my pro vás dnes máme v naší soutěži jednak nové album a také vstupenky na tento koncert. Rocková kapela Sunar patří k nejznámějším domácím kapelám. Nejprve se věnovali coverům domácím i zahraničním, postupně přešli na vlastní tvorbu. Do podvědomí prorazili s albem Strašidla na Šostýně a Na útěku. Vyhráli rockovou ruletu a získali ocenění města Kopřivnice. Po pauze vydali v roce 2016 Přístav snů, o dva roky později Sunart a v roce 2022 album V dobré společnosti. Vlastně celá deska vznikla asi rok v domácích studiích. Na CDčku je 12 skladeb. Jo, z toho vlastně vždycky jsme si přizvali nějaké hosty, kteří nesměli chybět ani na tomto CD. Jo, už taková klasika je bubenický guru Dan Olejník. Dále jsme tam v jedné písničce měli dechovou sekci. A o to se obstarali kluci Jan Zirek a Zdeněk Hivnar. No a jako hlavní host na tomto CDčku je Lenka Sábová-Hruzová, která si střihla duet s naším zpěvákem Markem Baďurou. Obsada kapely se několikrát proměnila, nicméně jádro zůstává stejné. Marek Baďura, Lucie Andráši, Ivo Indrák, Martin Tobola, Tomáš Stříbek a Václav Purmenský. Na koncert, kdy se bude album křtít, jsou zváni zajímaví hosté. Deska byla vydána vlastně koncem roku v prosinci a celý ten křest jsme naplánovali po domluvě s Honzíkem Sabem, který je vlastně organizátor této akce, za tomu jako děkujeme hrozně. A vlastně bude se konat v katolickém domě 31.3., kde vystoupí tři kapely. Bude to takový multižánrová fúze, jo, různých kapel. Bude tam formace z Ostravy, Trinitium. Po nich nastoupí Lenka Sábová-Hruzová, která tam bude s kapelou Logaritmy svojí. No a potom všechno vypukne, a i s křestem, nastoupí Big Beatový Sunar a vlastně zakončíme to jako obvykle, doufám, že v dobré náladě. Takže budeme se těšit na všechny, ať přijdou 31.3. do Kopřivnice, do katolického domu. A tak, jak jsme slíbili, nyní už budeme soutěžit o CDčka s novým albem a také o vstupenky na koncert. Stačí správně odpovědět na naši otázku. Ptáme se, kdy vznikla kapela Sunar Rock. Za A v roce 1985, nebo za B v roce 2003, nebo za C v roce 2014. Odpovědi nám posílejte prostřednictvím formuláře na webových stránkách ktkstudio.cz/soutěž. Uzávěrka je ve středu 22. března v 10 hodin. O výhercích budeme informovat v dalším vydání magazínu a na webových stránkách kabelové televize Kopřivnice.